Krátce se ovšem čekalo na souboje v domácí prestižní třídě MX3. Také zde se podíváme na kousek druhé jízdy. Tu úvodní vyhrál Petr Bartoš a protože vítěz prvního závodu Martin Michek skončil po menších pádech až čtvrtý, teoreticky se Bartoš alespoň na chvíli stal vedoucím závodníkem seriálu. V obou jízdách se start nejlépe povedl Michalu Votroubkovi, který zajel velice povedený závod. Po druhém místě v kvalifikaci se mu dařilo i v závodě. V úvodní jízdě ho ale srážka s Jiřím Čepelákem stála první místo. Ve druhé jízdě se od počátku zdálo, že si chce napravit chuť a vedoucí pozici zopakovat. Za Votroubkem se vydal Martin Michek, ale dlouho ho nemohl dohonit. Do druhé jízdy už nenastoupil Martin Žerava, který si v předchozí rozjížce otočil nohu a potíže měl i Jiří Čepelák, který si také zranil nohu. Odjel ale celý závod a teprve druhý den v nemocnici na rentgenu zjistil, že má zlomené nártní kosti v nohách. Výborně se držel Michal Kadleček, za nímž dlouho jezdil Petr Bartoš. Tomu se nakonec podařilo Kadlečka překonat. Michek s Votroubkem ale už byli daleko. I tak bronzová pozice zajišťovala Bartošovi celkové vítězství a to i v případě, že by se jeho týmový kolega Michek dostal před Votroubka na první místo. V první desítce se objevoval také David Čadek, který by mohl časem postupovat více dopředu. Celkově skončil na 8. místě, 6. v této jízdě i v celém závodě dojel účastník mistrovství světa třídy MX3 Petr Michalec. Před Michalcem se na 5. příčce umístil Michal Kadleček, který se letos účastní nejen domácího motokrosového seriálu, ale také mezinárodního mistrovství v enduro a cross country a všude dokáže jezdit na špici startovního pole. 4. místo bylo souzeno Jiřímu Čepelákovi, který stejně jako Kadleček dnes patří k nejzkušenějším domácím motokrosařům. Čepelák dokázal zapomenout na bolest a jel velice dobře. Michal Votroubek si zajistil celkovou 3. pozici. Když už to vypadalo, že vedení ve druhé jízdě udrží, začal se k němu Michek přibližovat a nakonec ho také překonal. Letos je Michal Votroubek dobře připravený, což dokazoval nejen zde v Lokti, ale také už před týdnem v Pacově. Pokud mu forma vydrží i do následujících měsíců, mohl by hodně zamíchat pořadím letošního domácího mistrovství. Největšími favority po dvou odjetých podnicích zůstávají oba jezdci Orion Litomyšl RS Petrol týmu. Martin Michek zvítězil v Pacově a v Lokti byl druhý. Naopak, Petr Bartoš byl nejlepší právě zde v Lokti a v Pacově skončil za Michkem druhý. Taková dominance jednoho týmu už tu dlouho nebyla a stojí za to si připomenout, že Michek je úřadujícím mistrem republiky a Bartoš vicemistrem. Michek navíc přivezl v loni bronz z mistrovství světa třídy MX3 a Bartoš titul mistra Evropy třídy Open. Letos oba stojí na startu světových MX3. Červenou tabulku vedoucího jezdce seriálu si o 2 body udržel minimálně do Přerova Martin Michek. Po 35 minutách už se mohl Martin Michek radovat z vítězství. V této sezóně už 3. ze 4 rozjížděk. Ovšem na nejvyšší stupínek zde v Lokti vystoupil jeho týmový kolega Petr Bartoš, startovní číslo 111.